interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak moc krásné odpoledne, nebo už večer, podle toho, v kterou roční dobu to je, že? Teď máme večer, v létě je odpoledne, aspoň já to tak beru. Tak, moc vás vítám opět u první letošní interakce v akci se mnou. Ano, už dlouho nebyla, ale to neznamená, že pro vás toho mám nějak moc. Naopak, já mám takový obavy, že hodně jsme toho vyčerpali ve včerejším pořadu, dokonce i v tom pondělním pořadu, co se týče politické situace ve světě. A i když jsem přišel na mnoho zajímavých nových věcí díky analýze toho, co jsem slyšel třeba od Jardy Chvátala nebo i včera od pana Števce a Lhoťana, to bylo opravdu velmi, velmi zajímavé, tak přesto nevím, o čem bych tak nějak se bavil. Proto budu velmi rád, když mi zavolá člověk, posluchač, který chtěl, volal mi někdy minulý týden nebo tento týden, já už ani nevím, kdy to bylo, myslím, že to bylo v pondělí, že bych chtěl zde přednést nějaké mírové poselství, které se psal. Ono se to v současné době samozřejmě moc a moc hodí, i když mám obavy, že to nebude zas tak až moc efektivní, ale budu velmi rád. Takže a už vypadá to, že volá, tak já ho hned vezmu do vysílání. Hezký den. Hezký den, já vás zdravím, ve vysílání jste přímo už rovnou, takže kdo jste a jestli jste to vy, který chtěl přednést to mírové poslání nebo něco takového, jste říkal? Dobrý den, pane Hlávka, dobrý den posluchačky, dobrý den posluchači. Dobrý den. Chtěl bych se vás všechny oslovit, jsem obyčejný člověk, nejsem řečník, jsem člověk, který žije na vesnici, jmenuji se Václav, myslím selským rozumem a ten mi říká, že každý z nás umí poslat mail nebo přeposlat, nebo skoro každý z nás. Jo. A nebo každý může napsat mail. Jo. Já jsem se rozhodl napsat mírové poselství a chci ho poslat našim poslancům. Jo. Aby se ukázalo, kolik lidí nás má jiný názor než oni. Jo. Chci napsat mírové poselství. Já, občan, občanka České republiky, si nepřeji být členem NATO. Nechci se podílet na světovém zbrojení, na válkách a na zabíjení. Chci žít v neutrálním státě, kde politici řeší vše mírovou cestou. A komu to chci poslat? Pošta /vlada.cz, pošta /PSP, to je poslanecká sněmovna, a pak to chci dát do Senátu pan Kuberaj. Kubera? Zavináč. Hmm. Kuberaj, tam je jako to. Jo, zavináč. Seznam.cz. Do předmětu uvedu svoje jméno a příjmení a pošlu tam tohle mírové poselství. Vím, že mi na to odpoví, ale když budu sám, nic se nebude dít, když nás bude víc. Možná to bude mít nějakou váhu a poslanci nebo nikdo se zamyslí a možná naše republika půjde jiným směrem. Já bych chtěl, aby jsme mírově nebombardovali, humanitárně, říkal Václav Havel, jo, aby naši vojáci sloužili na našich hranicích anebo na našem území, aby z našeho státu nebyl policejní stát a aby policajti taky něco dělali, protože pachatel neznámý, který ho znají a nic nevyřeší, žádnou kauzu, nic neřeší, jenom buzerou lidi na silnici, takový policajt já nepotřebuju. Jestli máte jiný názor, budíš. Jestli máte stejný názor, připojte se prosím ke mně.
A teď nechám další diskusní fórum. Počkejte ještě chvilku. Vy jste to tak rychle řekl, to mírové poselství. Co kdybyste ho tak trochu přednes? Nemáte ho tam jeden napsaný? Protože proč ne? Protože takovýchto iniciativ už bylo přehršlé, který jste teďko vymyslel. Takže zkuste nějak ho přednes, jestli to není teda nějak extra dlouhý, ale věřím tomu, že ne, protože to by to tam vůbec nikdo nečet, takže věřím, že to máte sformulovaný nějak pěkně a krátce. Tak ho zkuste přednést. Uvidíme. Ne, tohle poselství má jenom 3 věty. Tak to je to, co jste říkal předtím? Tohle to poselství má jenom 3 věty. Jestli chce někdo větší poselství, tak... Ano, a to bylo to, co jste říkal? A jako řeknu to takhle. Haló? No. Tak co napíše? Já vám... A to bylo to... Vy mě neslyšíte, jak vám tady něco říkal? Já vám slyším. Slyšíte mě. Já jsem se ptal, to bylo to, co jste říkal na začátku, kde nechcete žít a to bylo to poselství? Ano, to bylo to poselství. Já no, nechci takhle. Žít ve státě, já nechci žít ve státě, kde nám naši politici jako šlapou na záda, utahují opasky, drží nás na řetězech, jo, jsme v nějakým finančním svázání, jo, naši vládci dělají všechno, nebo naši zastupitelé dělají všechno proti našemu státu, podepisují různý smlouvy, Lisabonská a tak dále, jo, a já si myslím, že tyhle ty smlouvy jsou protistátní, to je vlastně rada. Myslíte, že to dělají všichni, nebo jenom někteří ty zastupitelé nebo poslanci? No já to vidím tak, že jde to od 10 k 5, jo, od 10 k 5. Lidi, obyčejní lidi mají čím dál méně peněz, ty bohatí mají čím dál víc peněz, jo, udělají se zákony, aby lidi platili, jo, viz, já řeknu, komínový revize a tak dále. A řeknu to tak, že prostě dokud s nima budeme hrát tuhle hru, jo, tak to bude špatný. A kdo a jo. S kým? Zkuste se vyjadřovat přesně. Kdo s kým hrát tu hru? Takže většina národa, jo, většina populace chodí do práce. Každý by si měl uvědomit, jo, že za první republiky chodil do práce jenom muž a uživil celou rodinu. Komunisti přišli na to, že udělají rovnoprávnost žen, aby dostali ženy do fabriky. Tím pádem chodí teď do práce 2, muž i žena, střídají se na šichtách, nemají čas na děti, děti stráví čas u počítače, u her a ve virtuální realitě, nejsou zataženi do práce, rodiče nemají na děti čas a proto je ve škole můžou učit multikulty a různý jiný gender a tyhle ty, jo. A říkám, tohle je proto, že nám chcou sebrat generaci, aby jsme my, obyčejní lidi, byli neustálí otroci. Teď si vemte třeba jenom zákon o tom, že se nesmíte shromažďovat, jo. Musí mít povolení shromáždění. Jo? Kde to jsme? V jakém státě jsme? V demokracii. Já to řeknu takhle. Jsme jenom ty, co mají rodní číslo, jsou jako dojní krávy, který dojí stát. Lidi, zamyslete se nad sebou. Co chcete? Chcete hrát tuhle její hru? Chcete hrát tyhle jejich dostihy? Já jsem se ptal... Počkejte, tak musíte mi taky občas poslechnout něco, já bych tomu chtěl říct, něco se vás zeptat. Posloucháte to pouze z telefonu, neposloucháte to z rádia, protože to by bylo zpoždění a bylo by to špatně. Posloucháte z telefonu. Posloucháte z telefonu, ano, výborně. Takže slyšíte mi, rozumíte mi dobře, jo? Protože vy nějak ano, jako nereagujete slyším. Kolikrát. Já jsem se ptal, no, jestli já to... Já jsem měl nějaký výpadek telefon, tam ano. Asi nebyl signál. Ano, jestli tu hru, jak vy říkáte, mezi námi a jimi, jestli tak hrajou všichni, nebo respektive v té sněmovně, v tom parlamentu,
jestli všichni jsou tak nepřátelští, dalo by se říci, jestli všichni tam hrajou, včetně těch opozičních stran, anebo já nevím, stran, kterých, nebo všechny ty strany tam jedou proti nám, všechny to dělají tak, jak se vám to nelíbí, nebo některý ne? No, když si vemte, že je 2 miliony zákonů. Neznalost zákona neomluva. Tudíž všichni lidi musí znát zákony, jo? Další věc, když si vemu, že ano, jsou tam poslanci, kteří se skrývají za strany. Ty lidi už by tam dávno neměli být. 30 let jsou tam stejní tváře, jo? 30 let jsou zdegradovaní, jo? Mají za sebou kauzy, které by se měly vyřešit, který by měli být odsouzený. Moje dcera by to řešila úplně jinak. Ta říkala, že škodná se musí střílet. Jo? Já teda jsem mírovou cestou, já jsem z té Gandhi, jo? A říkám, že lidi by se měli probudit a neměli by hrát tyhle ty její hry. Ale protože... vy mi neodpovídáte na otázku, jsou to všichni nebo ne? Tak ty já poslanci. Nevím. A já bych řekl, že skoro všichni. Skoro všichni. Já nemůžu soudit všechny, ani nemám to právo je soudit, ano. Jo? To se musí soudit oni, jo? No jak to cítíte? Já nechci, abyste soudila se, protože říkáte, že hrajou tu hru všichni proti nám. Ještě jsem se nedozvěděl, kdo jsme my a kdo jsou oni. My jsme národ. Ale oni jsou taky národ, jo? To všechno je národ dohromady. Já vím, oni jsou národ, který vlastně slouží cizím velmocím. Vy se koukněte. A kdo zase? Úplně všichni nebo jenom někteří? No, od převratu, od komunistického převratu, nebo od sametové revoluce, to jde od 10 k 5. Od 10 k 5. Ano, máme dneska spoustu zboží, můžeme si ho koupit, ale ty peníze na to nejsou, jo? Teď se hrozí s krizí, jo? Teď si vemte, že spousta lidí, jo, řekne, oni nám přidali, ale na druhé straně vám zase sebrali. A lidi se, dívejte se, jak vás skrz peníze ovládají. Viděl jste někdy síkorku nebo hnízdo síkorky, aby tam přiletěl kos a diktoval jim, že bude multikulty, že ho musí živit, ty síkorky? Jak by se na to dívali ty síkorky? Asi by ho poslali nikam. A když se k hnízdu přiblíží kočka, tak na ní útočí. Co děláme my? My čekáme, až se to tu všechno navalí, ještě jim budeme platit. Tak. Když si vemte... Já to zase musím na to vstoupit. Samozřejmě jste oprávněně naštvaný, to je pravda. Ale to je přesně to, co vy děláte, co si myslím, že není vhodné tady na tom rádiu toto dělat. A nezlobte se na mě, já vám řeknu proč. Já vám schválně dávám otázky, abyste přesně specifikoval, o co jde. A vy se velmi rychle vždy okamžitě zvrhnete k tomu, že začnete nadávat na všechny, na všechno, ne, bez toho, abyste měli jakékoliv argumenty. A to je špatně, protože to vůbec nic neřeší, tohleto. Takovýhle vztek a zlost vůbec nic neřeší. Vy říkáte, aby všichni se koukali, aby všichni vnímali, ale jste to vy, který nevnímáte vůbec. Rozumíte to? Já vnímám. Vy umíte akorát nadávat, ale jak byste to řešili? Já jsem se od vás nedozvěděl, jestli to dělají všichni, teda v parlamentu. Ano, nedozvěděl jsem, kdo jsou oni, nedozvěděl jsem se, kdo jsme my. Vy řeknete národ, to je velice široký. Dobře, tak to ještě zkuste jednou a já vám když tak povím něco. Tak já to řeknu takhle. Ano. Já nevěřím našim politikům. Kterým? Všem nebo jenom některým? Mlynářovi, Babišovi, Sobotkovi, Fialovi a dalším. Jo? To není jeden politik. Já tu nemůžu vyměnovat celou sněmovnu. No tak dobře, tak řekněte třeba strany politické, když nechcete celou sněmovnu. Nevěřím ODSákům, Lidovcům, Pirátům, Topce, Stanu a tak dále. Jo? A tak dále je už jenom ODS a teda pardon, ODS, SPD, SPD a komunisti už jenom. SPDčku věřím. Okamura teda chce, nebo chtěl to referendum. Jo? To mu říkám, že jo.
ale říkám, tady jde o to, Když jde o to referendum, Nikosto, na dnes, já se vás musím vždycky zeptat, tak to, jak byste si představoval, že by mělo probíhat referendum? No, referendum by bylo, že kdyby byla zásadní otázka, jako vstup nebo nevstup do NATO, jo, tak by mělo být vypsání výběru nebo referendum, jo, a lidi by se měli jasně vyjádřit. Chci do zbrojního paktu NATO a chci na ní přispívat a chci se podílet na válkách, anebo chci být neutrální stát, jako je Švýcarsko, chci, aby naši vojáci sloužili na našich hranicích, a v tu chvíli by celý národ mohl hlasovat. Mohl hlasovat buď pro vstup na to, nebo neutralitu. A v tu chvíli by to byla demokracie. Ale takhle, takhle tu otázku nikdo nepoloží, aby tam řekl všechno, co jste řekl vy, protože to už by byla velká manipulace s těma voličema případnýma. No tak dobrá, tak dáme po otázku na to, nebo svobodný stát. To je taky špatně. To taky nemá smysl. Buď vstup, buď vystoupení z NATO, protože už v něm jsme, a nebo vystoupení z NATO, anebo zůstat na to. Tomu celkem rozumím. Protože všechno ostatní už by byla jakási manipulace. Víte, ono jde o to, aby si lidé před tím, než by k takovému referendu došlo, aby si to všechno sami probrali, aby sami pochopili, o co tam jde. Ano? A pak už stačí jenom tak jednoduchá otázka. Ano či ne na to? Ano? Ale v čem je ještě problém? Uvědomujete si, to jako byla taková otázka moje, uvědomujete si, že vlastně ti lidé, kteří by prosadili, respektive, když by to referendum opravdu už se vypsalo, tak jak si představujete vůbec ten průběh toho referenda od vypsání až do toho vlastního referenda? Jak by to mělo probíhat? Jestli jenom vypsat, pak někdy hlasovat a hotovo, nebo ještě by mělo být něco jiného? Kolem toho debaty, ale tady jde o to, že český televizi taky nevěřím, jo. To je, já řeknu takhle, já jsem odpojil českou televizi, nebo já se na televizi vůbec nedívám, jo, protože nechci být jakoby ovlivňován a chci mít pravdivý zprávy. Takže já poslouchám Radio Svobodný vysílač a všechny možný, koukám se po světě a tak dále, ale nechci tuhle propagandu, kterou oni šíří. Jo. Čili co by mělo být v tom mezidobí, mezi tím vypsáním a tím vlastním referendem? Co by mělo teda nastat? No, měla by být nějaká diskuze, debata. Ale já, když se zeptám tady ve vesnici, kolik lidí chce být v NATO, tak všichni řeknou, že nechcou být. Ale to jenom, nejsou to jenom, jo, vaši kamarádi, prostě ti, kteří... Ne, je to o tom, že oni většinou říkají, dva, tři jedinci řeknou třeba, kdo by nás chránil? Právě, ano. Jo, a já říkám, jo, kdo by nás chrání, a kdo nás chrání dneska? Naši vojáci, kteří to umyslí? No to NATO nás chrání přece podle nich, ne? To se říká všude v televizi. Jo, tohleto. Já prostě říkám, můj názor je takový, že hrajeme hru, kterou nám určují, a prostě lidi by se měli probudit a přestat tu hru hrát. Já vím, že se je to těžký říci, že jsem závislý na penězích, protože musím zaplatit za elektriku, za vodu, za nájem, za tamto a vlastně vydělám nějaký peníze, ty mi vydrží z měsíce do měsíce a je to všechno OK. Jo? Jsem tam si nějak s něčím pomůžu, že si vypěstuju něco na zahrádce, nebo od někoho něco dostanu, vajíčka nebo něco jiného, ale říkám, lidi by si měli uvědomit, že o tom ten život není. Jo.
že lidi prostě o čem teda je a jak to docílit? O čem teda ten život je, podle vás, a jak to docílit? No docílit to jednoduše, změnou myšlení. Prostě všichni by se měli probudit a říct, tohle nechcem. Ale v tomhle systému je to strašně těžký, protože obsadili média, jo, obsadili politiky. Kdo? Kdo obsadil? Mafiáni, nadnárodní společnosti. Vy si koukněte, co dělají naši politici. Vy slouží proti nám. Oni neslouží jako vlastenci. Oni jsou vlastizrádci. Takový pan Mlynář, jo. Nebo teďkon jak podepsali tu dohodu o tom, že sem budou přidělováni z Evropské unie migranti. A že jim bude muset dávat stejný peníze, jako mají v Evropské unii. Ale to dementovali, to prý tak nebylo. Jo, to prý tak nebylo, jo. Tak já to řeknu takhle. Když si vemte vlastizrádci, co dělá starosta Řepolí? Porušuje mezinárodní úmluvu. Nikdo na něj neskočí. Žádný politik. Nikdo ho nezavře. Za to, že porušuje mezinárodní práva? A tohle mě rozdílne. Počkejte, to je sice pravda, ale zkuste porovnávat, co takový USA, oni neporušili, teď jak zabili toho Sulejmaního, tak neporušili nic? Podle vás? Nebo právě, podle že, nich právě, ne? Že porušili, podle nich ne. Já to řeknu takhle, podle mě, co má cizí voják dělat na cizím úsvím? Nic, tam vůbec nemá být. My jsme tu měli Rusáky, byli jsme na ně nasraný, no. Byly to spojenecká vojska. A co dneska děláme my? Kde máme naše vojáky? Mimochodem, to je pravda, mimochodem ty Rusáci byli zalezlí někde tále v Milovicích a o těch nikdo nevěděl. Ty se prakticky ven vůbec nedostali z toho jejich lágru. Jen tak mezi náma, jo? Natož, aby tady nějak zasahovali nebo něco ovlivňovali, jako to děláme my teď tále, anebo Američani, že jo, všude po světě. To je úplně, jiná věc. No. Já to řeknu jinak, jo. Víte, co mě rozčílilo? Když tam zařvali nějaký vojáci, jo, jeden byl tady od Hluboký, nebo jo, udělali z nich hrdiny, já říkám, koho tam zachraňovali? Nepadli na českým území. Jo, a já to řeknu takhle, podle mě to nejsou hrdinové, podle mě jsou to žoldáci. Tak a víte, že to je, teď jsem o tom jede čet zrovna, že za to někdo byl dokonce odsouzený, že schvaloval smrt těch vojáků, že za to byl odsouzený. Víte to nevím, ale já neschvaluji žádnou smrt. Jasně. Já jsem člověk, který... No, který on to říkal, on schvaloval tím způsobem, že řekl, když jsou to vojáci, když ty musí počítat, no tak co, jako? A za to ne, byl, za to byl odsouzený. Za to byl... To nejsou vojáci, co, je to jsou horší, žoldáci. Jsou to žoldáci. Ano, ale za to... To jsou žoldáci, ty tam dělají za prachy. A za to byl... Ty tam dělají za prachy. A za to byl odsouzený. Ty tam nedělají za nějakou vlasteneckou čest nebo za něco. Ty no, tam dělají za prachy. To víme všichni. Počkejte, my jsme pořád se dostáváme někam jinam. Je škoda, že mi neodpovídáte na mé otázky a že to vždycky zavedete k tomu, takové té zlobě, no. takovému k tomu. No, protože tenhle systém mě rozčiluje. Já no. vím, že změním sám sebe, změním ostatní, ale já se změnil, jo, ani ale ostatní nic. Se nezmění. Ostatní jo. Nic, a to vás rozčiluje, to vás frustruje, že vy jste se změnil, ostatní ne. Ale, no ne, rozčiluje mi. Já chci jenom probudit lidi, aby si uvědomili, co jim tenhle ten systém nabízí. A vy si myslíte, jo. Že je probudíte tím, že budete takto prostě na všechny nadávat, všechno kritizovat, bez toho, abyste znal nějaké řešení? Vy si myslíte, že tím je probudíte?
Tím je bohužel neprobudíte ty lidi. Ty se ještě, to, jestli se nějaký probudí, ano, a začnou slyšet tohleto, tak se ještě víc naštvou. Jo, tak oni... já to řeknu takhle. Mm-hmm. Tohle mírový poselství může poslat každý. Neříkejte mi, že nikdo nemůže poslat poselství. Ale určitě, samozřejmě. Každý ho může rozeslat. Tři věty dokáže napsat i malý dítě. Já jsem se vás jenom ptal, jestli všichni ty poslanci jsou tací, kteří vlastně dělají proti nám. Jo, schvalují věci proti nám. Ano, protože pokud jsou všichni takoví, anebo velká většina, pokud jsou takoví, tak se s nějakým mírovým poselstvím nikdo zabývat nebude. A kdyby naopak byli takoví, kteří jsou pro tohle ty věci, tak to poselství ani není potřeba na druhé straně. Jo? No, tak já to řeknu takhle. Ano? Já tímhle poselstvím posílám vzkaz svým poslancům, že já s tím nesouhlasím. Ano, to je v pořádku. Může se k tomu přidat každý. Může si napsat každý svoje poselství. Jo? Může si ho dát na Facebook, e-book, nebo já nevím, na jakoukoliv stránku. Může ho poslat do novin, do rozhlasu, kamkoliv. Do televizí. Jo? Já nikomu nic nebráním. Já jenom chtěl lidi inspirovat, aby ty lidi se probudili. Proč si myslíte, že už to... Aby něco začali dělat. Protože já to řeknu takhle. Když si vemu, že vlastně v tomhle státě nemůžou nic dělat. Nemají prostředky, aby mohli demonstrovat na Letní. A ona je potřeba demonstrovat, si myslíte? Ona je potřeba chodit na demonstrace a takovéto věci? Já si myslím, že demonstrace nemají už smysl. A vidíte? Protože já vám to řeknu, proč demonstrace nemají smysl. Protože tady v Budějovicích, kdysi na sídlišti Máj, byla nějaká akce, kde bílí a Romové měli mezi sebou nějaké jednání. Policajti tam přiletěli helikoptérou, ozbrojenci a tak dále a cvičili se tam proti demonstracím. Jo? To byl čistě jenom nácvik proti demonstrancům. Dopadlo to tím stylem, že začali mlátit bílý tábor, protože mu řekli, opusťte tento prostor, jo, je to nepovolená demonstrace. Samozřejmě, že lidi to nechtěli opustit, tak se do nich vrhli. Pár jich zmátili, pár jich odvezli a co? Lidi zase sklopili uši a šli z druhý den do práce, jako kdyby se nic nestalo. Na druhé straně třeba v takové Francii už probíhají rok velké statisícové demonstrace. Ve Španělsku. Já vím. Ano. A je to naprosto k ničemu. Ano, máte pravdu. To je, myslím, dobrý poznatek, že nějaké demonstrace jsou k ničemu. Ale vy vlastně uvažujete tak, že jenom nadáváte. Ne, já nechci nadávat. Pardon, ale já nadáváte. A jenom kritizujete. Jenom kritizujete. A to jsou přesně takhle se přesně chovají. Já řeknu takhle. Já věřím českému národu. Věřím tomu, že český národ je pracující. A sobě věříte taky? A sobě taky prosím? Věříte? A sobě taky věříte? Ano, já si věřím. Já jsem osobnost, já jsem manuálně šikovnej, lidi mi chválí, v pohodě. Ale jako chtěl jsem tím říct něco jiného. Věřím tomu, že český stát byl soběstačný a že my Češi dokážeme velké věci. Dokážeme dělat oční čočky, dokážeme vymyslet různý nápady. Pokud nám je Američani neseberou, tak. Jako to bylo s letadlama a s těma a dalšíma a dalšíma. Vy jste poslouchal včera, ano, přesně tak to je. Ano, já jsem poslouchal Chvátala, Studio Midgard a tak dále. A řeknu to takhle, je mi jasný, že je tu nějaká globální síla, která hýbe světem, jo? Ale proč se máme nechat hýbat? Proč nežijeme? Většina národa chce prostě jenom jedno. Mít střechu na hlavou, co do pusy a být v klidu. Tak, počkejte, teďko vám něco povím. Jo? Já jsem víceméně uvažoval úplně stejně, uvažuju pořád.
Ale včera mi pan Lhoťan na tohleto, když jsem to takto, jak to sdělil, člověk to tak si myslí, že opravdu ta většina národa to tak chce. Ale včera mi sdělil jednu podstatnou věc, jestli jste poslouchal včerejší pořad, tak on řekl, proč si myslíte, že by to tou revolucí se nějak nechalo změnit a hlavně, kdo by tu revoluci podle vás dělal? Vy uvažujete, že to budou dělat ty masy, které jsou pracující a které něco produkujou, a čili těch, on říkal 20%, já jsem mu opravil, že to je tak 10%, který něco skutečně smyslplného produkujou. Proč si myslíte, že tyhle těch 10% má sílu něco změnit? Když tomu zbytku, tím 90%, to vlastně vyhovuje. A v tu chvilku vy nemůžete mluvit o většině národa, ale můžete mluvit pouze o těch maximálně 10%, z kterých ještě minimálně 4 pětiny, jestli ne tak 9 desetin, z nich vůbec neví, o co jde. Takže to je ten problém. Ono dřív to tak skutečně bylo. Za první republiky nebo minulým století, začátkem minulého století, skutečně 90% lidí pracovalo, smysluplně něco vytvářelo a těch 10% na nich parazitovalo. Dnes je to obráceně. Dnes tady máme 90% parazitů a 10% těch, kteří něco produkují. A jak ještě jednou zopáknu, a tak desetina z nich možná ví, co s tím udělat, aby se něco nechalo změnit. A to je tristní situace, která opravdu takovýmto způsobem, jak říkáte vy, patrně vůbec nepůjde změnit ani náhodou. A můžete se stavět na hlavu. Můžete posílat 1000 všelijakých poselství. Tím nechci nikoho odrazovat od toho, ano. Ale můžete to dělat pořád. Když budete svému parazitovi posílat, aby se na to vykašlal, myslíte, že to udělá? Dobrý, já to řeknu jinak, jo. Tak. Já to řeknu takhle. Lidi by se tam právě měli probudit, nechodit k volbám. Který lidi? Zase už jsme u toho, kteří lidé. I ty paraziti. No ale ty to bohužel. Státní správu a tak dále. Bohužel jo, je to tak nastavený, ale, že ty asi těžko, když jim to vyhovuje, že? Bohužel, tady bychom měli dřív upozorňovat na takové věci, jako jsou ti, co třeba vidí teď u těch Američanů, to znamená, že oni mají svý kamarády, svý přisluhovače, s kterýma budou se kamarádit do té doby, dokud je budou potřebovat. V okamžiku, kde nebudou potřebovat, tak je prostě zlikvidujou, odstrčí a hotovo, šmitec. A tady třeba by bylo třeba apelovat patrně na těch 90% těch parazitů, že opravdu všichni, což děláte naprosto zbytečnou práci, i když si myslíte, že to je práce, která dává význam, já to jenom dopovím, ano, tak vy byste si měli uvědomit, že se může stát, a ono se taky velmi rychle patrně stane, že přestanete být potřebný pro ty ještě větší parazity. A že s vámi se stane co? No prostě vás zlikvidujou, prostě vás ostrčí, zničí, eliminujou takzvaně. Ano, takže vy, kteří parazitujete, já vím, že si to mnoho lidí si myslí, že když dělá někde, já nevím, na úřadě, nějakým berňáku nebo já nevím kde, nebo nějakou práci, takže řekne, ale vždyť to je potřebná práce, vždyť já tomu doby, kdy to někdo musí dělat. Ne, vážení, nemusí. V okamžiku, když by došlo ke změně systému, takovéto věci naprosto odpadnou. Všechna zbytečná práce je zbytečná. Ano, takže asi takto. Čili toto je třeba si uvědomit. Ne apelovat na tu desetinu, která stejně neví, o co jde, jo? Ale apelovat spíš na ty parazity, aby si uvědomili, protože a ukazovat jim, co se ve světě děje skutečně, jak tito kamarádici,
kteří se tady takhle kamarádí, jak je velmi rychle odstrčí z likvidou. Vždy ten Sulejmání teď, co ho prostě chladnoklevně zavraždili Američani, tak to byl jejich spojenec. Ten s nima bojoval proti tomu ISISu, proti té armádě jejich, proti ISIS. Ano, takže, ale v okamžiku, když to padlo, když to Rusové zlikvidovali, ano, tak v tu chvilku se stal zbytečným. A oni ho prostě zlikvidujou. A tak to se chová tento systém. Toto je třeba si uvědomit, vážení. A nebojte se, že všichni máte půjčky a doví co všechno. To je všechno jenom takový, když by na to přišlo, tak všechny tyto půjčky jsou vlastně nelegální, protože oni vám nepůjčujou peníze, pravý peníze. Oni vám půjčujou falešní, neexistující peníze. Ano? Vy máte neexistující peníze, takže o to tu jde. To jsou všechno naprosto nelegální věci. Tak, prosím. Pane Hlávka, já vám to řeknu takhle. Včera jste volal i do e-korumy. Jo? Nemohl jste tam pochopit jednu věc. Ano, jo? To jsem nemohl. A já vám to vysvětlím teď já po rádiu nebo po telefonu. Vemte si, že budete mít doma rodinu a budete si chtít zahrát dostihy. Hru dostihy. Ano. Jo? Budete házet kostkou a tím, že budete házet kostkou, půjdete dopředu a budete si vždycky kupovat koně, nebo dávat veterinu, nebo tohleto, ale furt se vám budou hromadit peníze, koně, tohle zaplatíte za stáje, nebo za něco jiného. Ale když budete jakoby tu hru hrát, tak furt budete jakoby, buď můžete jakoby prohrávat, že budete furt platit, anebo furt budete získávat. A v té ekonomii to bude fungovat tím stylem, že vlastně ty peníze jsou jako v té hře. Lidi udělají práci, podloží práci, ten jim za to zaplatí, zase ten udělá práci a to jemu zaplatí, takže neustále se bude točit mezi lidma nějaká měna, ale bude vznikat nadprodukce, protože ta nadprodukce bude o tom, co ty lidi vytvoří, jako dneska jsou peníze podpoření prací. Nadprodukce peněz nebo zboží? Prosím? Nadprodukce peněz nebo zboží bude vznikat? No, lidský hodnot, práce. Rozumíte mi? Ten člověk vypěstuje mrkev, tu prodá a to, že prodá mrkev, tak zase má zase nějaký peníze, za ty peníze zase může něco koupit, takže ty peníze budou neustále v oběhu. Já vás musím přerušit. Samozřejmě, že takhle to funguje, takhle by to fungovalo. Ale já jsem se na tohleto neptal, já jsem se ptal na to, kde se vemou ty peníze, které mají přibývat na účet jako ten příjem, ten nepodmíněný příjem. Ano, protože to jsou peníze navíc. No a já vám to řeknu takhle. Jsem se ptal. Já nejsem ekonom, jo, ale řeknu zkuste počítat jenom do jedný nebo do dvou. A ono vám to vyjde ne, taky. Ne, já nechci do jedný nebo do dvou. Já to řeknu takhle. Když dáte, teďkom bude průmyslová revoluce 4.0.0.5, jo. Teď si uvědomte, že ty lidi přestanou mít práci, jo, protože Mercedesy dneska dělají roboti. Jo, když si vemte tiskárny, vytisknou jakýkoliv druh zboží, jo, jakoukoliv součástku, tiskárny tisknou a vytisknou další tiskárnu, jo. Takže umělá inteligence, lidi budou jenom seřizovat stroje nebo přeměstňovat hmotu nějakou, jo, jako balíky a tak podobně, jo, možná to budou dělat i dronové, jo. Úředníci, ty se taky můžou bát, protože přijdete na úřad a budete vyřízený během 5 minut, protože tam nebude úředník, ale bude tam počítač.
Jo? Nebo já řeknu, budete mít nějaký právní problém. Bude tam počítač, který vám řekne, máte 90% šanci, že sport vyhrajete, nebo máte 30%, že sport prohrajete. Vyhrajete. Jo? Takže každý si bude moct během 5 minut říct ano, jdu do toho, nejdu do toho a tak dále. Jo? A teď lidi budou mít čas, jo? Protože za ně budou dělat ty stroje. Jo? Ale má to ten háček, že ekonomika nepoběží, protože není, lidi by neměli peníze, za který by mohli něco utrácet. Takže lidi dostanou takzvaně bezpodmínečný příjem, a tu ekonomiku vlastně rozhýbají tím stylem, že začnou utrácet za normální věci. Koupím si tamhle jídlo, koupím si tamhle, já řeknu, pohonné hmoty, koupím si tamhle, já řeknu, zájezd k moři a ty lidi ty peníze rozhážou a ty peníze se zase dostanou do nějakého celku, kde se zase rozdělí. A tohle ten nepodmínečný příjem. A to tím pádem, když bude tenhle... To já, pane Václave, samozřejmě... To já samozřejmě vím velmi dobře. Tohle to mě osobně nemusíte poučovat. Možná, že to je informace pro posluchače, ale samozřejmě, že s tím nepodmíněným příjemem to zase není tak jednoduchý. Ono totiž už bylo několik experimentů ve světě, v Dánsku, ve Finsku, ve Švýcarsku se dokonce zrušili. A dopadlo to vždycky katastrofálně. Ano, oni to udělali jenom proto, aby řekli, tak vidíte, jaká to je blbost. Ona to totiž blbost je, ale pozor, no. V tomto systému. O čem jste mluvil vy, aby to fungovalo, to už by muselo být v bezúročném systému peněz. Pak by to fungovalo. Ano. Dokud nebudeme mít udělat bezpodmínečný příjem, v tomto systému, v současném stavu, je naprostej nesmysl. Neboť... Tak já to řeknu ještě jinak, jo? Já to řeknu jinak. Já to řeknu takhle. Koukněme se na Indiány. Jo? Jsou teoreticky pozadu, jo? Ale koukneme se z druhé stránky. Žijou duchovním životem? Žijou. Vychovávají svoje vlastní děti? Vychovávají. Nedávají do školek. Co ty děti potřebují k životu, Indiánie nebo Indiánka je naučí. Jo? Co vychování tak, to, co potřebují, tak mají. Jo? Nikdo jim nevelí. Je tam nějaký náčelník, toho můžou kdykoliv chodit ze funkce. Ten má vždycky příkladem. Protože když od něj odejde žena, tak ho ostatní nebudou považovat jako popisujete, za muce. Popisujete současnou situaci někde, nebo jak to bylo dřív? Indiánskou teorii. Indiánskou teorii. Současnou nebo dřívější, protože já nevím, že by někde... Současná teorie je o tom, že ty puberťáci tam jezdí na motorkách, fetujou, chlastají a tak dále. Jo, ale ty starý Indiáni, co takhle žili, jo, co žili tím stylem, že chodili do toho pralesa a uvědomovali si, že nemůžou vymlátit víc zvířat, než naroste, jo, tak ty měli svoji logiku, ty byli v souladu s přírodou, jo, co děláme my? My děláme spoustu zmetků, jo, šrotujeme úplně nový auta, jo, vyhazujeme spoustu potravin. Jo? A já vám to řeknu takhle, já jdu právě tou jinou cestou. Já jsem na té vesnici, vypěstuju si svoji vlastní zeleninu, nechci tu zeleninu s plnou chemikálí z obchoďáků, jo. Vím, že to je pro mě více práce. Já tu mrkev nevypěstuju za 17 korun. Za 25 korun. A vy to děláte špatně, vy vůbec nezvyšujete HDP takhle? To vůbec se to současnému systému nelíbí vůbec tomu současnému. Já vím, a já to řeknu takhle. Já jsem se právě rozhodl, že tenhle systém finančně nebudu podporovat. A to děláte tímto způsobem, ano? To dělám tímhle tím způsobem. Jo. Mám svoje vlastní slepičky, svoje vlastní vajíčka, jo, králíky a tak dále. Jo. Takže já Těžko to tak ovšem mohou dělat všichni, že? Ano, těžko.
Ale já jsem chtěl říct to, že prostě, kdyby přišla jakákoliv krize, já mám nekonečný mrazák. Mě ten mrazák chodí po dvoře. Jo? Tak to ani neříkejte, protože v okamžiku, když by opravdu bylo zlé a 3 dny by nešla třeba elektrika, tak vám ten mrazák někdo ukradne velmi rychle. A nemáte šanci, protože hladovej úředník, který samozřejmě který dělá zbytečnou práci, který neumí nic jiného než parazitovat na druhý, tak ten by tam byl první, který by vám to tam jak se všechno vzal. Tak když mi ukradne slepice, tak mám sudy zrzezrný a můžu sudy... Tak vám ukradnou, to přijdou ty po něm hned další, který vám tohle to seberou. No, tak dobrý, tak se vykradou sítky a co? Tak to budeme žrát kořínky. No, jo? Samozřejmě. No. Kořínky, anebo prostě tohleto. Víte, to jo? Je ale, jistý... Ale já nechci tenhle krajní systém, já nechci tenhle ten scénář katastrofální, jo? Já taky já ne. Aby moje vnoučata vyrůstaly zdraví, živí, aby se nemuseli bát, že je nějaká chemie, že je tu nějaká radiace a že trpí z nemoci z ozáření. A podle mě na to provokuje Sověty, celý svět, v celém světě vyvolává války a my jsme toho účastníci. My, obyčejní lidi, my na to přispíváme. Ale přece... A proto já chci ty lidi probudit, že by měli přestat platit týhletý organizaci, která za ně zabíjí lidi. Bohužel... Jo? Nebo v jejich méně. Mm-hmm. Jo? A já říkám, proto já posílám tohle mírový poselství, protože se řídím Gandhiho a říkám si, možná pohnu kola dějin, otočím ten stát jiným směrem. Možná, kdyby odešlo víc států z NATO, bylo by jedině dobře, jo? Protože jak já vím, tak Sovětský svaz, Varšavská smlouva se rozpadla, jo? A NATO se mělo rozpadnout taky. A co udělalo NATO? Hup, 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 a je na více území. To víme všichni. Držíme hubu, a my všichni držíme hubu, nic neděláme. Nedržíme hubu. Naopak souhlasíme s tím, protože nám bylo vnuceno, že to Rusko je špatné. A proto naopak se začínáme jít proti nim. No. Já to řeknu takhle. Když jsem nemusel Putina, jsem si říkal, Rusáci nemají žádného jiného než Putina. To je hrůza. Oni nikoho jiného neumí zvolit. Jo? Dneska jsem rád, že tam je. Dneska jsem rád, protože když se vemu na to globální řízení, jak tam zachraňuje celý svět od třetí světové války, jo, jak Američanům řekne, na mě to neskoušejte, já mám tyhle ty zbraně, jo, tak podle mě Rusák mě nikdy nenapad. Rusák obsadil území, ale to už byli na našem druhé straně hranic další vojáci. Hmm. O tom se nemluví. Nemluví se ani o tom, že co se stalo v roku 1948. Jak nás chtěli Poláci sebrat, jak nám chtěli sebrat Maďaři k území, jak tohleto, že jsme měli být pěkně rozporcováni. Jo? Putin dal do dispozici tyhle ty tajní dokumenty, který vytáhl z archivu. Ale zajímavý, že Česká televize se toho nevšímá, nebo Český rozhlas. Neslyšel jsem od lidí z hospody, že by o tom věděli. Protože to jsou dezinformace, víte, ruské. Jo, a řeknu to asi takhle. Já touhle cestou bych se chtěl poděkovat Putinovi, protože podle mě ten by měl dostat Nobelovu cenu za mír. No ale tak, nějaký Obama. To by nezbylo potom na Trumpa, že jo? Na takovýhle věci, když by to dostal Putin. Jo, Trump za to, že zabije člověky v cizí zemi, za to by měl dostat Nobelovku? Ne. Vy jste neslyšel... To nemyslíte vážně. Vy jste neslyšel a Česká televize všichni ho jaksi reprodukují nebo říkají to samé, vždyť on to přece dělal ne proto, aby byla válka, ale aby nebyla válka.
A od té doby, co ho zabili, tak od té doby vystoupil ten jejich Pompeo a říkal přeci, a tomu se věří, protože to jsou naši kamarádi, že od té doby je svět podstatně bezpečnější. Rozumíte tomu? Já vám to řeknu, a tomu se věří. Víte, co já vám řeknu já? Obyčejný člověk má 3 základní potřeby. Žít, vychovávat děti a jíst. Jo? A je mu jedno, v jakém státě žije, když ho ten stát tolik nevykořisťuje, jako je to teď u nás. Jo? Jo? Protože když si řeknu, že zdravotní sestra bere 6 000 nebo 10 000, 10 000 a 6 000 invalidní důchod, protože je v částečním invalidním důchodu, jo? Tak to nejsou peníze. Kde je to, jak se říká, životní minimum, kde je... No, povídejte dál. Říkám, kde je to, jako za co má zaplatit nájem elektriku? Lidi, proberte se, komu platíte elektriku? Komu zaplatíte za vodu? Proč naše zisky za vodu chodí Francouzům, Japoncům a tak dále? Proč elektriku platíme Němcům? Proč naše litium zase nebude naše? Proč tu je brouk, jo? Protože aby zase někdo mohl zalesňovat stromky a dostal na to dotace? Mm-hmm. Jo. Lidi, přemýšlejte chvíli. Uvědomte si, že v lese byly lapače. A kdyby ty lapače fungovaly, tak by ty lapače museli sypat ty brouky. Jo. Tamhle dříve porazili strom a udělali lapač. Přikryli ho větví, brouci do něj nalezli a v tu chvíli zlikvidovali ty brouky a ty lesy chránili. Ale u nás se vybírá výběrový řízení, to se napadne, brouk se 4x rozmnoží a pak se vykradne u naše lesy. Víme o tom, ano. Ano, jo. Pane Václave, to jsou všechno věci, které vnímaví lidé dávno ví. A pořád je to takové nadávání, stěžování si. Zkusme teď trochu... Já chci být pozitivní. Já chci být pozitivní. Ale bohužel to musíte přemýšlet. Aby se lidi probrali, se a začali uvažovat tím stylem, že se jich to týká. Já taky. Já bych to taky chtěl, ale zjistil jsem, že ač mám na to mnohem větší prostředky, to rádio a podobně, tak přesto to takto nefunguje. Opravdu starejte se o to, abyste sám na sobě pracoval. A jak vás to poslouchám, nechci kritizovat, ale máte ještě hodně práce na sebe, abyste opravdu přišel na to, co teď jsem vás možná trochu naštval, trochu jako přizemnil, ale prostě ten váš přístup, vy jste čerstvě probuzený člověk. Bez jakéhokoliv dalšího poznání jste, chováte se tak, to je prostě vidět. Já už to mám tak rozsortírovaný, ty určitý lidi, ano. Takže takhle to je. Ale nemáte právo, ale jako říkám, řeknu to jinak, jo. Já jsem dělal třeba na zbytově, jo. A neviděl jsem tam ani jednoho člověka, tak jsem vzal auto, chalupu, zahradu, loď, nebo nějaký majetek. Všichni máme jenom jedno tělo, a to je prach a prach se ho vyrátí. Jo? A většina lidí, jo, se žene za předlohem majetek. Jo? Co je kapitalismus? Hromadění majetku. Hromadění peněz a hromadění majetku. Ale majetek znamená starost. Jo? Protože když budete mít tu pitomou zahradu, tak ji musíte plejt, musíte ji zalívat. Jo? A to je starost. Sekat. Jo? A tak dále. Pleva roste 2x rychleji než románní kytka. Hlejte, já vás nechci odpojovat, to určitě neudělám, ale jo, vezmu... Máte, ne, bojte ještě. Já vezmu ještě dalšího posluchače do vysílání. Vy tam zůstaňte, jo. A on třeba řekne k tomu si také své, a počkejte a budete to, na to. To jsem chtěl vyprodukovat takový nějaký názory, aby ty lidi měli, tak. Aby postřehli a mohli k tomu se vyjádřit, anebo řekli svůj vlastní názor, jak by to chtěli změnit. Já nejsem dokonalý, já nedokážu vymyslet všechno. Jo? Já nejsem prostě, který tak. by
Tak ho nechme teď promluvit. On je tak tady, vy ho uslyšíte a můžete ještě být ve vysílání na telefonu. Takže jo, Davide. Tak já budu na telefonu. Davide, prosím. Zdravím posluchače, zdravím tebe, Pavlíku, zdravím hosta, který volal na telefonu, zdravím. Děkuji tím moc, Pavlíku, za pana Chvátala. Myslím, že to byla velice taková zajímavý pořad, že to vlastně určitě pochválilo hodně lidí, to jsem i včera debata, to znamená, posluchači jsou nové vysílače, dostali hodně podnětu a hodně informací, které si musí ale ovšem oni rozstřídit a vzít si a tak dále, tak dále. To je záleží na jejich poznání, to nechci nějak to. Já jsem se chtěl spíš jenom tak jenom dát takové, řekněme, takové menší ty, že vlastně, myslím, to byl den potom, nebo dva dny potom, co vlastně byl zabitý ten Sulejmání, ten generál, tak bylo u jaderné elektrárny v Iránu zemětřesení o síle 5 stupňů Richterovy škály. Otázka je, zda to byla příroda, nebo čistě prostě nějak jsou schopni i tohle to vyvolat na dálku, což jsou. Uměle. Takže to mohlo to by uměle také varování, aby Iránci prostě, jak se říká, klid, jo, budeme to řešit jinak. A což se vlastně potvrdil tím divadlem, protože ta, jak si vzpomínáte, dřív Trump posílal rakety na Asada, jo, jak tam, jo, že nesmí být žádný ruský voják, to oni to vlastně tež poslali na určité dopředu domluvené místa, aby, jak se říká, nebyl nikdo nějak, jo, aby to jenom jakoby zasáhlo, ale jenom takový ten efekt, jo. Takže to samé se stalo teďkom akorát obráceně, že ti zase Irán poslal nějaké rakety, že doma to mají jako svoji propagandu. Budíš, jo, tomu se nevyhneme, jo, zleva, zprava, jo, Trump se, jo, ale je to prostě dopředu domluvené divadlo na lidi, jo, aby upokojili Iránce, aby se upokojili a zase v USA, aby zase nevypadal Trump jako někdo slabý. Ale k tomu ještě se dostanu. Jestli tomu jenom mohu podotknout, přesně toto ukazoval ten včerejší vystoupení toho Trumpa, kdy prostě to bylo naprosto jalový vystoupení, který nic neřekl vůbec, ani už nevyhrožoval, ani nic nesliboval, že jo. Jenom tam prostě něco řekl, ani neodpověděl na otázky, okamžitě odešel pryč. No tohle to přesně krásně ukazuje na to, že to bylo perfektní divadýlko, který prostě mělo něco ukázat. No, povídej dál. No a k tomu vlastně po třetí je, že vlastně nám spadl ten Boeing v té Teheránu. A já už jsem říkal, to není možné. Jako první nebyly zprávy, že to byla nějaká technická. A dneska už to z nich leze. Dneska už to z nich leze, a jsem koukal. A Ukrajina hned, ještě tam nedorazili experti, říkají, to bylo sestřelené ruskou raketou. Vuk nebo... Říkají, že Rusové, ale ano. Nějaký Thorem nebo nějakou nebo, takovou. Nebo něco takový, ano. No, teď to z nich leze, já jsem říkal, to není možné. Pozor, Pavlíku, teď vyšla zpráva na jedna z těch tří největších agentur. Ano? Ukrajinský Boeing sestřelili omylem Iránci. Jo, tam bylo napsané, že nasadil ve středu útara omylem raketa systému iránské protivzdušné obrany. Už teď to vyšlo, jo? Uvedl to časopis Newsweek odvolaním na tři zdroje. Já se sadím o svůj život, že ty tři zdroje v životě nikdy neuslyšíme a neuvidíme. Jo, takže berte to, že nikdo nic neví. Jo, nejsou záznamy, nikdo prostě ještě pořádně nic neví, ale už se zase jede taková ta, nebo se takhle vytváří informační pole, protože samozřejmě Ukrajinci jsou malí, když to vezmu takhle, a oni potřebují někoho, kdo přijde, postaví se za ně a bude tvrdit, no to je pravda, jo, a my už to máme ověřené z nějakým nezávislým. A komu to vyhovuje, vid, jo? A už jsme u toho. Já říkám, ale to přece není problém, protože to letiště je, nebo Irán je tvrdě pod dohledem satelitu. Dokonce to bylo i natočený, ten noční pád tam byl natočený a nebylo vidět, že by tam nějaká raketa k tomu. Já jenom pozorňuji, že prostě tohle to nikdo neřeší, nebo nikdo nechce vidět černé střinky. My už to dávno víme, co se tam stalo. Jasně. Kde jsme? To je ta nová doba. Že prostě tě obviní, důkazy žádné. Proto ty Iránci řekli, že žádný černý skřínky nikomu nedají. Protože... Já se nedivím, protože... to by jako zase se rozvěděli věci. Jediné, co, ale to samé udělali Rusové, jako... Ano. Jo, protože to nejde prostě. Oni ti obviní,
No, je to síla. Důkazů. Je to síla. Já jenom se tam poslouchat. A abys ten důkaz své nevinným dal. Já se tam posluchače Václava, jak posloucháte tohleto, jak vnímáte tohleto ve vašem uvažování, teda takovéto věci. Pane Václave. Já si myslím, že tohleto je právě světová politika, takzvané divadlo obodnutí lidí, jo, aby lidi měli o čem si povídat, jo, a vlastně pravý příčiny, pravý následky se lidi nesmí dozvědět, jo. Prostě vždycky se ukáže na nějakého viníka, nebo je to boj pod jinou vlajkou, jo. Řeknou, že to bylo tohle a tohle a přitom to byl ten a ten, jo. Mm. Takže vlastně myslím si, že mně se tahle politika nelíbí, mně se nelíbí to, já bych bral, kdyby byla mírová cesta všude, kdyby vlastně lidi si uvědomili, že války nejsou k ničemu, že války jenom zabíjí lidi. Jak to, jo? Že nejsou k ničemu? Války jsou velice potřebný pro tento systém. Bez válek tento systém fungovat prostě nemůže, to nevíte? Války jsou jenom k tomu, kdy neslouží politické mírová cesta, tak je vyvolaná válka. Jo? A nikdy je válka vyvolaná i tím stylem, že není ani oficiálně vyhlášená. Jo? A, jsou za tím ještě mnohem sofistikovanější záminky, ale především bez válek, bez ničení toho, co se vybudovalo, už tento systém dál fungovat nemůže. To je třeba si uvědomit. Ano, on už nemá odbytiště, on už nemá co vyrábět a potřebuje vyrábět. Potřebuje neustále zvyšovat HDP a výrobu, aby bylo možnost toho zaplatit dluhy, úroky. A pokud není odbyt, no tak se musí udělat ten odbyt. A ten je nejlepší ve válce samozřejmě. A pak po válce. Úplně ideální. To funguje naprosto geniálně. Vždycky z tohoto důvodu vznikly války. Pouze z toho důvodu byly umělé, vyvolané, vytvořené. Aby zachránilo to tento systém, který přetrvává do dneška. Je to úplně jednoduché v tomto směru. Davide, co myslíš ty? Tak samozřejmě války, zbrojovky a tak dále. Války a tak dále slouží zaprvé, aby, jak ty říkáš, aby nastartovali vždycky nebo obnovili ekonomiku, mm-hmm. jako v globálním měřítku. Samozřejmě má to vliv i na snížení populace. Dále války rozvíjejí technologie a tak dále. To znamená, mají, ať si říkáme, co chceme, prostě má to vliv na rozvoj technologií, které samozřejmě jsou všem lidem dávány až později a postupně, ale samozřejmě války slouží k tomu, aby odvraceli pozornost. Tady bych mě s tebou nesouhlasil, co se... Počkej, nech jenom mluvit. Technologie, protože říkáš, má to vliv na rozvíjení, má to brzdný vliv, protože kdyby lidstvo spolupracovalo, a ne, aby veškerý nový poznatky v tom vývoji, aby se šli do armády, kde jsou zatajovaní po léta, tak by to mnohem, mnohem víc lidstvo šlo dopředu, ano. Takže určitě. To má brzdný vliv. Říkám, že to má nějaký vliv, jako berte jako to, ale lidem se ty technologie dají, až ti nahoře se rozhodnou, že jim to dovolí. Jo? To není právě, jako, to je říkáš. Díky tomu, no. Jak a to říkám. Když těch lidí to zaplatí to lidi, jo? To není o tom, že ty technologie platí ti nahoře, ani omylem, to si vždycky zaplatí ti dole. Ano, všechno, přesně. Ty patenty, léky, zbraně, všechno se vybere od lidí ze spoda z daní, jo. Ten vývoj zbraní není na to, že by ty firmy to dělali ze svého, ne, ani omylem. Ale já jsem to chtěl říct trošičku jinak, no a ty jsi mě přerušil a už nevím. já jsem to chtěl říct takhle, že prostě to listo samozřejmě je takhle vedené, protože ten, kdo se bojí, tak poslouchá. Ano. Musí se nechci někoho bát, jo, o to jde, o vyvolání strachu, jo. To samé toho generála se zbavili, protože prostě některé strany se domluvili, že to je to samé, jak byl Patton, to samé, jak byl Heydrich, prostě vždycky, jak byl v historii někdo domohl, Štefanik, Sikorsky, prostě měl nějaký vliv, prostě a mohl
nemusel, ale mohl ohrozit zájmy těch nahoře, anebo prostě musel, se začal stavit na zadní, tak co spravili? Aby kázali, dávejte si bacha, když nebudete poslouchat, takhle skončíte. Ale pozor, pozor tady na jednu věc teď. Jak jsme slyšeli už pořadu v pondělí s Radouchvátelem a dokonce i včera, tam byly takové náznaky, ono to vypadá, že ten Trump, že ho taky moc nemusí tam někteří, protože on to možná opravdu myslí dobře, ale dělá to tak neomaleně, se mi zdá, tak, a nebo to tak má být, já nevím, ale pokud to takhle bude dělat dál, tak opravdu se ten systém rozpadne zevnitř a rozpadnou se ty USA a podobně a to je to, o co nám jde a možná, že to ani nevyvolá díky tomu takovou šílenou krizi a šílený katastrofický scénáře, jak se nám říkají, kdyby tento systém padnul, co by se stalo. Ano, to je docela zajímavá myšlenka a něco na tom vypadá, že něco na tom bude. Že buď je fakt tak blbej, totálně pitomej, anebo je velmi, velmi, velmi chytrý. Jedna z těch věcí tam bude. Je chytrý, ale je vedený. Protože je chytrý, ale vedený. No dobře, ale zároveň vedený, ale zároveň samozřejmě všichni politici jsou vedený, včetně Trumpa. Všichni jsou vedený, to je jasný. Ale já si myslím, že on chtěl už možná to udělat mnohem razantněji, ale nebylo mu to dovoleno, protože je vedený. No, takže se rozhodně... Tam jde o to, že tam jsou ty skupiny, které mezi sebou bojují ano, samozřejmě se snaží ovlivňovat a tak dále, ale jde o to, že on do toho možná teď hodil vidle, jak se říká, ano, aby ano, prostě ano. Ukázal, že to je moje. Ne, ano, to, ano a proto se ho snaží... A proto se ho snaží odstavit taky. Přesně tak, aby on o ničem nerozhodoval. A tohle to mohl udělat, tak to udělal. Jak si říká, teď nebo nikdy prostě, protože on ví, že blíží se volby, co se mne vykládá. Tak. On potřebuje nějaké vítězství, to je jak prostě nějaký římský vojevůdce nebo tak prostě potřebuje jedno za čas ukázat, ale víte, to je o to velmi... jsem tady já, abych také věci řešil, jo, a já vám to prostě takhle vyřeším, jo. To je ale velmi, pravdu, velmi smutný a to je velmi, velmi lidstvo na tom špatně, pokud na tohle ty hlouposti pořádá, protože takhle jasně dává lidstvo najevo, že jsou úplně pitomí a že potřebujou nad sebou to velení. Že potřebují, aby jim někdo velel, aby jim někdo nařizoval, aby jim někdo vládnul. A to je špatně. A to já odmítám zásadně. A já se ptám ještě teďko pana Václava, protože tady volají další a další a my musíme taky uvolnit telefon další. Ještě k tomu můžete tady něco říci, o čem jsme tady se bavili. Jak to vy vidíte s tím Trumpem? Je úplně blbej, anebo naopak je mazaný? Já vám to řeknu takhle. Je to hnusná politika, jo, a pokud se na to rozpadne a já tomu pomůžu, jo, svým mírovým prohlášením, jo, budu jedině rád. Já nechci přispívat na zbrojní pakt, který válčí po celém světě. Já nechci vraždit lidi na jiných územích. Já nechci, aby naši vojáci sloužili pod jinýma vlajkama. Já chci, aby naši vojáci hlídali naše české hranice a byli to vlastenci. Já apeluji na všechny národy, aby se chovali stejně. Aby byli vlastenci, aby byli na svém území a chránili si svý území proti cizím vetřelcům. To je vše, co bych asi řekl. Mm-hmm. Myslíte, že by měli šanci těch pár vojáků, co tu máme, a i kdybychom to měli celou armádu naší bývalou šanci proti agresorům typu NATO? A víte, že oni jsou dneska laserový zbraně, laserový děla a tak dále. Takže když někdo poleze přes hranici, udělá to laser, smyk a už není. Bohužel je v rukou mají právě ty agresoři. Ne, já jsem chtěl říct, že český člověk tyhle ty zbraně dokáže sestrojit taky. Dobře. Proto říkám, že věřím český národ je pracovitý, jo, chytrý a dokáže sestrojit cokoliv. Od MIGu, teda od Tatry až po letadla, jo, jsme cukrovali, všechno jsme dělali, jo.
Víc se k tomu můžeme jenom vrátit, jo. Ale říkám, za první to už bude horší, protože tahle anarchie nebo tahle ta struktura, která všechno rozprodala, jo, která všechno rozkradla, jo, tak se těžko staví z novýho, ze starého nový. Jo. Budeme muset zase začít znova od týky, ale musíme se probudit a musíme začít něco dělat. A podle mě nic není těžkého napsat jeden mail svým poslancům a říct jim, já to takhle nechci. Když budu jediný já, mě odpoví, ale když jich nás bude víc, tak se s tím kurník musí zabývat. Tak vyzývám všechny lidi, napište jim, to, že se vám nelíbí, že jste na tu. Dejte si to na Facebooky, kamkoliv, vytisknete letáky, ale dělejte něco. Já vám říkám, že byste mohl počítat maximálně s desetinou desetiny, což je tak setina obyvatel této republiky občanů, kteří jsou schopní vůbec toto napsat a tak to uvažují. Víc jich prostě není v tomto případě. Já jsem vám říkal, že... No není. Tím to vyhovuje, ty jsou zpracovaný. Jo. Helejte, já musím vzít další telefon. Děkuji vám za zavolání. Ano. Naschledanou. Ano. Tak já vezmu další telefon. Davide, vydrž mi tam, prosím tě. Takže další telefon tu máme. Hezký večer. Dobrý večer. Jo, dobrý večer, paní Jano, já vás zdravím. Ano. Dobrý večer, já zdravím vás a všechny posluchače. Ano. A já jenom chci říct panu Václavovi, že v podstatě má pravdu, že každý, kdo má přístup k internetu, kdyby napsal k jakýmukoliv poslanci, že si nepřeje být v NATO, nepřeje si být v EU, tak ta síla těch hlasů, který by došly těm poslancům, tak by to s nima snad zahýbalo. Ale to jsem nechtěla o tom mluvit. Myslím si, že pan Václav jako v tom snažení má pravdu, jo, to v každém případě. Je bohužel hodně na začátku, jak jsem říkal, ano. No, to takže jo, budeš, ale to, je to dobře, je to dobře, ale no. Z toho mělo vyplynout to, že... Že bych nechtěl, aby ostatní z toho byli jaksi frustrovaný, jo? Jako pan. On si totiž myslí, že když on k tomu došel, že k tomu došli všichni ostatní a snaží okolo sebe dělat neskutečnou osvětu, která ale funguje přesně obráceně, přesně kontraproduktivně, než má, ano, než má fungovat. Jo? Takže, ale ne, v pořádku, každýho věc, nechci do toho nějak... Slyšíte, co jsem řekla, ne? Ano, tak přesně. Na mě to působí jako dobře, já takový iniciativy můžu jenom podpořit. Koukám na to, samozřejmě. Já jsem nechtěla hovořit, ano. Já jsem chtěla říct něco jiného. Já jsem včera poslouchala tu hezkou debatu s panem... Stevcem Alhotanem. Lohoťan. No, tak tam bylo takový to hezký povídání o té celé situaci a chyběl mi tam jeden pohled, který mám já, tak já ho povím. A ten pohled je ryze ekonomický. Když se podíváte na indexy zlata, indexy burz, tak zjistíte, že ta nestabilita, kterou vyvolává zdánlivě chování pana Trumpa, obchodu velmi svědčí. A co je zajímavý u zlata, když sledujete index zlata, tak jeho cena nebo výše předbíhá události. V pondělí po půlnoci jsem se podívala na index zlata. Vyskočil o $50 na unci a ještě nebylo odzvoněno všem událostem a v zápětí asi v úterý nebo ve středu byl pokles a teď je zase na 1500. To znamená, že je všechno jenom hra. Jistě. A všechno
se dělá hlavně kvůli těmhle těm ziskům, protože ten, kdo prodal, tak vydělal. Teď v poklesu, když nakoupí, tak opět vydělá. A to samé se týká burz, takže já to vidím z tohoto hlediska a je to jedno velké divadlo. Jo, není to nic. Vidíte to naprosto správně. Vidíte to naprosto správně, paní Jano, s váma nezbývá než souhlasit. Toto by si měli ty lidé uvědomit a ne se snažit dělat to samé. To znamená, co máme teda dělat teď? Tak máme nakupovat zlato nebo naftu, nebo ropu, nebo co máme dělat teda. Ne. A tím pádem oni vlastně jdou do toho s nima, s těma to lumpíkama, s těma to dravcema. Já jsem jenom chtěla říct prostě, jak to vidím já, protože přece jenom jsem víc ekonomicky zaměřená. Jo, v pořádku. Tak posuzuju z tohohle hlediska a nesleduju to rok, já to sleduju 30 let, takže už mám proto cit a už cítím, co je ve hře, jo, takže nějaký takový, že tamhle zavraždili nějakýho generála, no je to hanebnost, ale na druhé straně jako nic z toho nebude. Nebojím se žádný války, protože ten index toho zlata vám poví, co se bude dít. Mm-hmm. Jakmile zlato poklesne dolů, tak bude klídek. Mm-hmm. Jo? Jasně. Asi takhle. Děkuji. Jo? To je všechno, co jsem chtěla říct. Děkuji, paní Jano. Dobrou noc. Dobrou noc, naschledanou. Tak a vy ještě nechoďte spát, máte ještě před sebou mnoho pořadů, například na Svobodném vysílači, ale my teď máme ještě stále Davida, slyšíme se, Davide? Ano, slyšíme, tak abych ano, ty jsi mi poslal, já jenom chci říct, ty jsi mi poslal takové video, kde jsou nějaké zajímavé věci, je to od profesora Reinuše, že? S názvem Globální vliv přichází. Já jsem objevil teďko. Takže se jako přiznám, že jsem o něm nevěděl. Já taky ne. A jsou tu zajímavé otázky opravdu. A paní Jana teď o tom mluvila. Tak povídej teď, co k tomu máš. Tak já souhlasím, že podle zlata se dá poznat, jak řekněme se určitě, jak bude, řekněme, ta globální svět reagovat. Samozřejmě já už jsem taky poznal, že začátku, jak začalo to divadlo, že z toho nic nebude, že to je takové to mlácení prázdnou slámou, jinak by každý na své straně pro své voliče a lidi, jak říká, tak dále, zahral to své divadlo, ale válka nebude. Za prvé, Irán si to nemůže dovolit. Za druhé, USA se to také nemůže. Taky nemůže dovolit. Taková, to je sranda, když to potřebujou. To je taková patová situace. Oni se žijí jako by v obětí, ale nemůžou se pustit. Oni potřebujou, USA potřebuje takový ty lokální, takový ty malý války, kde bude cpát zbraně, ale tohle to by hrozilo ve větší konflikt a tam už, to už je problém. Ale takový ty menší konflikty rádoby, jo, jako je byla Sýrie, nebo je Sýrie, je Libie a teď furt takové ty Afganistány. Tak to oni potřebují, protože tam to docela dost toho nadspou těch svých zbraní a prodají a to je přesně to, co potřebují. To máš pravdu, souhlasím. Přesně tak, takže jako to zajímavé samozřejmě hned, jako jak byla to prohlášení Trumpa, že odpovíta hned stouply samozřejmě akcie, zbrojové a tak dále. Prostě to jsou takové ty hry, kdy se vyvolá strach, lidi začnou, ti menší začnou prodávat, bo se bojí a ti velcí to zamení nakoupí, aby jim to pak zadráší zase, až lidi zase nakoupí. Je to takový ten, to jsou takové ty, jak bych to řekl, sklizení úrody. Mezi lidi se hodí nějaké věci a pak se jim to zase za minimum vezme, protože lidi v panice ceny akci do dolů, tak začnou prodávat a ti opravdoví hráči si to pozbírají zase ty své kosky a pak to zase hodí mezi ty, jo. A to je taková ta nekonečná hra, kdy se okradají lidé a lidé tomu furt věří, že zbohatnou. Tento systém tak funguje prostě, no. To je přesně to, na co lidi musí přijít. To je podvod prostě, jo, ale jo, je to takové, těžko to někdy lidem vysvětlit, protože lidé to nechtějí, jo. Třeba jak se napsal už, já, to bylo dva dny zpátky, že je to bylo divadlo, pak se napsal i dneska ráno na novinkách, na jedné diskuzi, že to všechno bylo divadlo. To jsme vidět těch minusů, protože lidi to nechtějí přiznat, prostě jo, ohledně té vraždy a tak dále, že prostě
lidé to nechtějí slyšet. Že by nějaké oni nechtějí si uvědomit tu roli. Víš, jak oni se nechtějí probudit někteří. No jistě, samozřejmě vyhovujeme to. Lidi se probuzejí. Prosím tě, já tu mám telefon a nevolá nikdo jiný než Jarda Chvátal. Tak já ho vezmu do vysílání, on nás poslouchá. Jardo, prosím se, vysílání, hezký večer. Hezký večer přeju tobě, Pavle, do plzeňského studia i panu Davidovi. Děkuju za dnešní relaci, je to super, zajímavé informace. Chtěl jsem jenom říct, že mi dneska, zhruba ve 2 hodiny odpoledne, z jednoho důležitého zdroje přišly extrémně zajímavé informace ohledně toho sestřeleného letadla. Jsem s nima. Který, no, ne, to ne. Necháme na pondělí. To bude pozdě. Já to musím nejdřív. Hoď to do placu ke kolektivní analýze. Já jsem se k tomu ještě nedostal, ale vím, že to je hodně zajímavé, abych si to zpracoval, ale v pondělí tomu budu chvilku věnovat, protože samozřejmě budeme tam mít ten svůj pořad, ale to je tak zajímavé, že prostě já jsem říkal a slíbil jsem, že vždycky, když něco obdržím důležitého tady k této kauze Irán, tak to samozřejmě dám do placu, jak říkáš. Jo? Tak aspoň něco takového, jenom tak nespracované. Prostě. Ne, to jsem tomu dal teď. To jo. Něco z tebe, Jardo, jestli jsi zavolal, něco z tebe vypadnout musí. Já jsem jenom chtěl ještě říci, že tady opravdu se ukazuje, jak jsem říkal, o tom, že záhy vlastně po tom atentátu, nebo jak to nazvat, probíhala extrémně živá komunikace přes švýcarské velvyslanectví mezi Iránem a Spojenými státy, tak to samozřejmě naznačuje právě to, že to bylo jaksi domluveno, alespoň do určité míry, ten postup po tom, co následoval, a souvisí to také s tím velice bizarním ostřelováním té základny americké v Iráku ze strany Iránu. Ale to letadlo je tam potom hodně zajímavé. A ono přijdu ještě další zřejmě. S největší pravděpodobností neméně bizarní věce. Ale to nechám na to pondělí. No, dobře, tak snad se nám napnul. Panu Chvatalovi, pane Chvatale, zdravím, děkuji moc, si poděkovat za pondělí. Já musím si zeptat rychle na to zemětřesení u té jaderné elektrárny v Iránu. Máte nějaké informace? Nebo ano, to? Ano, mám, budu o tom také mluvit. A není to úplně prokázané, ale ve takových 65-70% to vypadá na harp, na to, že to byla určitým způsobem uměle vyvolaný jev, ale záměrně ne silného charakteru. To znamená, ta dislokace směrující na tu atomovou elektrárnu, nebo na tu atomovou elektrárnu, jestli to říkám správně, že? Mm-hmm. Nebo na tu, jo, tam do těch míst, tak to samozřejmě není náhoda a stejně tak jako není náhoda to letadlo. A ty se vyhodnotili v podstatě ty geofyzikální procesy tam, tak jim tam vychází 70%, že to bylo vyvolané uměle. Teď je otázka, kdo to vyvolal, jo? Kdo byl tím činitelem. A tady je ještě zdaleka jasno, protože ono ani zdaleka to nemuseli být Spojené státy. Protože ano, protože to dneska, tu technologie má kde kdo dneska, že? Ano, přesně tak. Ale to ještě k tomu jako přesnější informace nemám, ale podle mého názoru je to jenom otázka času, kdy v podstatě mi nějaké ty věci k tomu dojdou bližší. Ale to zemětřesení je velice dobrý postřeh, jo, a určitě to nebyla náhoda. Mm-hmm. No dobře, no, tak s tebe víc zase nevymáčknem, Jardovit. Ne, nebudu zdržovat. Mějte se velice hezky, říci, a budu poslouchat dál. Takže pondělí. Děkuji. No, tak si Jardo udělal hezký promo na pondělí, ale to je dobře, protože to prospěje naprosto všem. Takže poslouchejte v pondělí pořád s Jardou Chvátalem, absolutně neuvěřitelné. Bude se bavit i o těch věcech z pohledu nových informací, které on má. A jak jste viděli, tento týden v pondělí těch informací má docela dost. Takže my budeme pokračovat dál v tom našem tématu. Tady máme už dlouhou dobu na obrazovce právě těch několik provokativních otázek.
které tam na té nějaké přednášce, asi nepřednáška s názvem Globální krize přichází, se konala v Ústí nad Orlicí, no věda, v Roškově, Roškotově divadle v Ústí nad Orlicí 9.4., tak už je to skoro rok stará záležitost, ale to vůbec nevadí, protože to je stále platné podle mě, ano, ještě víc podle mě, ještě víc to, čím dál víc to jaksi vyplývá na povrch tyto skutečnosti. Takže jestli k tomu něco chceš, nebo ještě něco jiného, Davide? Já jenom dodám, už šla jako další zpráva, můžu? Ano. Cituju. Časopis Newspeak s odvoláním na nejmenovaného představitele Pentagonu, vysokého amerického zpravodajského důstojníka a představitele iránské tajné služby. Ukrajinský Boeing zasali omylem Iránci, tvrdí tajné služby. Jo, a že to byl ten Thor M1 označený nějaká zeměvzduch raketa. Thor, ano. No, já jsem to slyšel dneska taky prvně, takže no, zajímavý. Takže Iránci s Ruskou... Ale počkáme si na informace na pana Chvatala, jo, strašně jsem rád, že opravdu nám poskytuje tyhle ty informace, které asi jen tak nezískáme, těžko, jo, máme taký přístup a tak dále. A já taky budu končit, když tak nechám prostor pro další posluchače. No, počkej, ty jsi mi tady nabudil s tím... S tou přednáškou lze lidskou společnost odložit a podobné věci. Takže no? Já určitě byste to měli, když tak to dej klidně na televizi. Ať je se to na tam už delší dobu. Pro mě, já nemám televizi. Ano. Takže nevidím. Počkej, ale já tě to tam můžu klidně takhle pustit, abys to tam viděl taky. Já tě to takhle můžu šoupnout, vidíš to? Už to vidíš, co tam je? Jo, to je fakt jako, to je přednáška, která má hlavu a patu, je tam strašně moc zajímavých informací i ohledně burzy, takže vlastně, jo, podívejte se, co se děje, čísla, tam jsou fakt ta čísla, jo, je pak na lidech, aby si to pak dokázali, já myslím, že nikdo nemusí být ani ten, aby si to dokázal, jak se říká, hlavě, selským rozumem, spočítat a tak dále, co se děje a tak dále. Má tam krásné prostě informace, které si spočítal dohromady, udělal takovou analýzu, co se děje s trhama a tak dále, proč a tak dále, příčiny, důsledky, možnosti a tak dále, jsou tam všechno tam je řečeno. Je akorát na lidech, jo, aby se, je to dlouhá přednáška samozřejmě, jo, je tam hodně těch různých informací o dluhách různých států, kdo dluží, jak, proč, jo, kde co je, ty dluhy a tak dále. Je to velmi zajímavé, protože pak by, Pavlíku, pochopili možná, co se tu my snažíme třeba i říct a tak dále, že jaký ten systém je, jaký to je podvod. Víš, jako, že by opravdu uviděli ty důkazy toho podvodu, svým způsobem, jo, že to fakt jede všechno na dluh, nesplatitelný, nikdy nesplatitelný dluh. Ano, ono přes tu složitost, kterou oni tomu neustále dávají, tak přes tu složitost je třeba dojít k té naprosté prapodstatě, naprosto jednoduché prapodstatě toho, jo. Ale bohužel ta složitost asi tam musí, to stádium ty složitosti musí ten člověk projít, aby vůbec pochopil, jak je to všechno úplně ve skutečnosti jednoduchý podvod na nás, na všechny, na celou civilizaci. Takže já to jako doporučuju, je to na lidech, pustí, nepustí, vezmu si, nevezmu. Nikomu to nevnucuju, že to musí se koukat, samozřejmě ne, ani tobě, Pavlíku, jenom jsem chtěl prostě, ano, to je dobré, člověka já neznám, jo, já, a ano. Prostě jsem si to včera pouštěl do večera prostě, jo, a několikrát některé pasáže, abych si ty, že ty samozřejmě mluví rychle a ty tabulky tam přepiskakuju a tak dále, abych si to, jak si říkal, trošku v tom orientoval, trošku i ověřil ty informace a tak dále. A já si zase říkal, neskaču jenom tak někomu, že někdo tam dá nějaké data, jak si říká, člověk na to skočí, jenom protože to je líbivé a tak dále, nebo ale opravdu nenašel jsem nic, kde by lhal, kde by prostě uváděl velice živé údaje. Mm-hmm. Takže si myslím, že opravdu, jestli budeš mít čas, Pavlíku, koukni se na to, je to velice zajímavé. I pro posluchače to samé, jak si ještě připomenout, pustit si prosím tu pondělní pořád s panem Chvatalem, ti, co to neslyšeli ze záznamu, je to opravdu, já jsem chtěl zavolat, včera jsem chtěl volat do té debaty, ale většinou už to nemá smysl, protože ti hosté samozřejmě řeknou informace, na které jsem se chtěl tady zbytečně, abych tam volal a samozřejmě otravoval podobnou otázkou a ptal se na to samé de facto. Takže lidé,
jděte, informujte se a určitě možná se v tom, řekněme, chaosu, který teď se kolem nás vytvářen, ty různé kouřové clony, že třeba se v tom lépe vyznáte. Já už nevím, jak to dál už. Ale nějak mi to vypadlo z hlavy, takže se omlouvám. Tento týden na mě bylo tolik nových informací, počínaje tím pondělkem, konče včerejškem, jo, kdy jsem tu měl právě pana Števce a to pana Holťana a Holťan, no ano, se furt nemůžu zapamatovat to jméno. A ještě předtím bylo na Svobodném vysílači taktéž ze studia Helen, tam byl pan Šándor, nebo jak se jmenuje, Šándor Andor, teď to vím, ten analytik, on má takové to jméno, Šándor, víš, o koho jde, Davide? Nespomínáš si na to jméno? Jo, Šandora, jo, já vím, jako to jméno mi co říká, připomíná mi to, já si tuším. Jako. On vystupuje i v české televizi, v české bruselské televizi vystupuje tam. Ano, toho tam ještě pustí, on není tak radikální prostě, takže to, ale přesto je vidět, že tyto lidé, někteří, kteří vystoupí u nás, hovoří úplně jinak, než když vystoupí v české televize. Nedávno tam byl taky ten za SPD, ne jako ten druhý, jak jsme to měli, Ježíš Maria. Teď už nevím zase to jméno, uvidím před očima, měli jsme ho tu nedávno, já ho měl v pořadu taky, který vystupoval tady u nás, mluvil úplně jinak. Já nevím jméno, no. No, ty jména, no, ty mi dávají zabrat. Koten, ne, ten druhý. No, to je jedno. Za SPD. Úplně jinak, než Izak zase, jak mluvil tam, jo. Tady je evidentně vidět zase, ta má teorie toho prostředí, jak neskutečně perfektně funguje. Ano, lidé, kteří prostě se dostanou do určitého prostředí, ať je to teda Česká televize, Svobodný vysílač, kostel někde, nebo já nevím, nebo nějaký náměstí, nebo cokoliv, jde o to, jaký to je prostředí, jak to funguje prostě, tam ta atmosféra, jaký tam je, jaký jsou tam ty energie. Podle toho ty lidi, já nechci říct, že mluví, ale podle toho asi i myslí. Čili podle mě by nebyl vůbec žádný problém i se současnými politikama v novém prostředí, aby to začalo fungovat. Jo? A naopak, pokud zůstane stejné prostředí, stejný systém, můžeš tam dát, koho chceš, navolit, koho chceš a stejně to fungovat nebude. Ano, protože to není možné. Tady se to opět ukazuje, že to tak je. Z tohoto důvodu já říkám, že volby nemají smysl. Nikoliv, abyste nechodili volit. Nemají smysl z tohoto důvodu, zase, aby to bylo, aby se lidi nenapadali, že zase všem říkám, aby nechodili volit. Ne, jděte volit, když si myslíte, že to tak je dobře. O tom vás někdo nepřesvědčí, ale když to pochopíte, na příkladu těchto různých příkladů, který vám tady dávám, tak byste měli pochopit, že je třeba změnit prostředí. A to jediný nelze ve volbách. Prostředí lze změnit pouze ve vašich hlavách, protože pouze vašimi hlavami to prostředí bylo utvořeno. A vy ho zase nemůžete změnit. Nikdo jiný. Ano, žádný politik, nikdo. Jenom vaše hlavy nějaké té společnosti. Takže takhle to vidím a prostě asi tady ty věci spojuju dohromady, dávám si to dohromady, a zjišťuju prostě, utvrzuju se v tom, že to tak skutečně je. Nebo to vidíš nějak jinak, Davide, nebo myslíš, že to je jinak? Pavlíku, já jsem volal minulý týden, byla tež interakce, a to měl kolegu, samozřejmě, že? Ano, ano, ano. A tomu, když jsem řekl, že jsem zastánce tebe, jako já jsem se připomněl. Jo, já to slyšel. A já jsem dostal. Já to slyšel. Já jsem se nechtěl o tom, jako to je to, jak si říká, to nechci řešit, když se o tom pobavíme na setkání, já s tím problém nemám, jo. Já klidně řeknu, dobře, když víš to, člověka znáš na lokální úrovni, a jak si má až na něho páku můžu odvolit, to znamená, že mu radši ještě nedáš ten hlas, tak je to v pořádku, protože vidíš tu práci kolem sebe, ale z globálního hlediska přece to je jinak, no ale prostě je to, říkám, to je takové to si necháme
na setkání u piva, tak dále to můžeme probírat a tak dále v pohodě. Každý má svoji pravdu, každý má své poznání. Já jsem to slyšel. Já jsem to slyšel, jak tam Pavel povídal o tom, že tam měl svého kamaráda a že ho přesvědčil o tom, jo, že kdyby šel k těm volbám, tak on šel nakonec a nakonec je to dobře dopadlo, protože on se tam dostal a byl tam rozdíl snad jediného hlasu, nebo to. Jinak by tam byla ta svině, jak on říkal, nebo nějaký ten podstatně větší lump. Ano, on má pravdu, nic proti tomu, ale až se koukne dál a řekne, co tam zmohl on, ten nový člověk, anebo kdyby tam byla ta svině, jaký v tom je rozdíl, a kort na nějaké regionální úrovni, ano, jaký v tom je rozdíl, tak se zjistí, že vůbec žádný. Bohužel se to přímo dokázat nedá, protože to je buď tak, nebo tak. Dokázat se to nedá, ale v globálu to je přece evidentní. Ano, já neříkám, že nemá pravdu. Ano, byl tam zvolený ten lepší, ale v tom systému ho to semele úplně stejně jako tu sviňuchu. Akorát, že ten lepší se tam bude cítit velmi nekomfortně. Ano, ten se tam bude cítit špatně mezi těma ostatníma a může zase stát, že to vzdá, vykašle se na to, nebo že zrezignuje, anebo, a to je ta nejhorší varianta, která se vše stává velmi často, že začne pect s nimi. Řekne si, no tak stejně s tím nic neudělám, tak aspoň, když už jsem tu, tak aspoň na tom taky něco nadrbu. No. Ale já třeba z onech si soudí, já ho neznám, takže to se těžko, ale já říkám příklady. Tak se vím, že buď ho obejdou, ano, nebo jak ty říkáš, ho donutí, aby odešel sám, že to prostě nedá, protože prostě na ně budou tlačit, jo, a tak dále. A ne každý, řekněme, slušný člověk dokáže tomu tě tlaku odolat, anebo si ho časem skorumpujou, ano, což oni umí, prostě zahrou nějaké divadlo, člověk se, jak si říká, nachytne a pak řekne, no vidíš, a tohle to se nachytal, už máme na tebe prostě páku a už budeš náš a budeš s náma prostě zvedat ruku podle rozkazu. Ale říkám, neznám, nesoudím, doufám teda, že ten pán vydrží a bude bojovat, ale sám to nevybojuje. To je ten problém. Jo, kdyby tam šla celá rodina taková, nebo více těch lidí, to je jiná věc. Ale zase, já bych řekl, že taky... Je to takhle do kolečka. Oni nemůžou porazit systém. Že nemůže porazit systém. Nikdo. Ani kdyby tam byli... Ani celý národ neporazí systém. Jo, prostě bojovat nemá smysl. Národ porazí systém tak, když to řeknu obecně, že začne jinak uvažovat hlavou, ale ne, že ho prorazí hlavou, ale že začne uvažovat, začne přemýšlet, že začne uvažovat úplně jinak, tak ten systém změní, nikoliv porazí, ale změní tak, aby to opravdu k něčemu bylo. Je to i velmi ale těžké, někdo řekne, co chceš tady jako národ změnit v celém tom společenství světovém, tom globálním, to je naprostá pravda, že to tak je, že ani celý národ, ani třeba celá Evropa, kdyby se změnila, takže to stejně nezmění, jo? Protože je to v celém světě takhle tohle to už zahnízděné, toto svinstvo. Ale to neznamená, že čím víc jedinců začne takto uvažovat, takže nezmění to kolektivní myšlení, ten egregor, nebo ten, jak se tomu říká, no to prostě to, ten... To pole, morfogenetické pole. Ano, které potom bude mít vliv i na ty ostatní a najednou... A do budoucna se to najednou změní. Ale opravdu se to změní, aniž by došlo k nějakému velkému výkyvu nebo nějaké ohromné krizi nebo průšvihu nebo to. Najednou se to prostě změní. Najednou ten systém začne fungovat tak, jak má. Ano. A najednou se řekne, hele, ono to jde najednou. Jak je to možné, že to najednou takhle jde? Ale teď jde o to, aby se v tom pokračovalo. Samozřejmě, pokud by se zase toho chytli ty špatný a zase by provokovali nějaký krize a doví co všechno, což nám dělají neustále, že teď, protože ono se to mění, ono už se to, je to vidět, že se to mění, ale pořád právě ten příklad s tím Sulejmánem, to byl ten typický příklad, jak to zase srazit v oku zpátky. Takový to světový, ten světový vývoj toho myšlení. Jo? Můžeš ještě něco povědět, já vezmu mezi ten telefon, Davida.
Vem telefon a já se, když tak, ukončím, a, protože už se blíží konec, takže já se nechám na tebe. Ano, ano, ano. Takže se mějte si všichni hezky, děkuji, nashledanou. Ahoj Davide, děkuji moc, měj se krásně. Tak a máme tu poslední telefon dnešního pořadu. Hezký večer, jste ve vysílání rovnou, můžete mluvit. Dobrý den, prosím vás, mohla bych se pozeptat, kde bych mohla najít to video, které máte na obrazovce? Aha, tak to je zajímavá informace. Já bych vám musel poslat, jak bych to jenom udělal? Já bych vám musel poslat odkaz, ale nemám kam. Jo, kam vám ho pošlu? Já bych to musel dát na obrazovku a to se mi teď jen tak hned nepovede. Jo, to jste mi dostala teďko. Opravdu. Jak já bych nerada zase tu moji e-mailovou adresu dávala. No, přesně tak, přesně tak. To je celkem problém, jak já to udělám. Takže nevím. Nějakým způsobem jako mimo tady tu relaci bych mohla dát. Helejte, napište si tam globální krize přichází do vyhledávače a ono se vám to musí objevit. Oldřich Reinuš, profesor Oldřich Reinuš, globální krize přichází, se to jmenuje. Ono se vám to objeví. Děkuji moc, díky moc, děkuji. Nashledanou, mějte se hezky, přeju všechno dobré, nashle. Vám taky děkuji za zájem o tady ty věci, protože to mi nejvíc potěší, když někdo zavolá a má zájem o řešení, o takovéto věci, které a že ne, ne že nadává. Jako to byl pan Václav, já všechna čest, ano, on se skutečně probudil, hrozně o to štve toto, já to vím, já to znám, ale nemá to skutečně nějaký velký řešení, takové to jenom nadávání a podobně. Tak, ještě tu máme Čestmíra na závěr, jako vždycky. Čestmíre. No, já jsem chtěl volat, ale bylo furt obsazeno. Prosím tě, běž teda, nebo poraď se s tím Martinem Marcikánem a dej to vždycky na ty stránky, jako to dělá on. Ty tě to naučí a pak to HTML rozumíš, jak kde to já je. Vím. Tak to můžeš dát. Já to umím samozřejmě, ale... No tak proč to tam nedáváš jako Martin? Mám s tím trochu... Je s tím trochu práce navíc. Jinak takhle. No, tak děláš to pro lidi, ale taky chci to video, co s tím teď? Globální krize přichází. Když dáš do vyhledávače, tak se to najde. A to je mnohem jednodušší. Rozumíš mi, přečti si o tom, že i když udělám email, tak je to uhlíková stopa a je to pr. Takhle, když by to tam bylo, tak už najíždíme. Takhle furt normálně, rozumíš, je to furt uhlíková stopa, jestli o tom něco nevíš. To je všechno. Dobrý, ahoj. Ahoj, díky moc, ahoj. No tak jsem dostal na závěr. Vynadáno hezky a to má dobře mi tak. Ano, já se to budu snažit to tam nějakým způsobem dát takovéto informace k tomu ještě. Takže vážení posluchači, máme 19 hodin, hejte, akorát nám to vyšlo a měl se obavit dneska, co tam šoupnu a nakonec se to zase, jako vždy, vyvrbilo takzvaně samo. Je tu další pořad, Studio Morava s Petrem Insiderem, který teď bude začínat zhruba tak za 2 minuty, protože za minutu předávám vysílání, možná ještě i dřív, Radkovi do Studia Morava. Mějte se moc hezky a těším se s váma já zase opět v pondělí. A nezapomeňte poslouchat třeba zítra pana VK, to je velice poslouchaný pořad a teď tam budou určitě zajímavé věci, takže pana VK si nenechte ujít o 19 hodin. Mějte se krásně, loučím se s váma a